Nacházím se v Paláci Kinských v Praze na Staroměstském náměstí, kde je překrásná výstava českých umělců, kteří žili chvilku v Bretani, ve francouzské Bretani. A tady mám takovou bretaňskou postel. A to je hodně zajímavé, protože takový se nenacházejí všude. Ta postel je vlastně taková skříň se šoupacíma dveřma. Tady je nějaká mrtvá babička, přišel asi syn a je tady ten kněz, tak je takový smutný obrázek, ale ta postel je nádherná. Ty lidé, určitě jim tam bylo větší teplo v té posteli. A je to i takové umělecké dílo. Vlastně v těch domácnostech byla ta postel nádherná. A potom kredenc. Ten kredenc, la credence, to taky vzniklo z Francie, to slovo. A je to ten kredenc, kam se dává to parádní nádobí. Takže vám ukážu teďko čelo té postele. Ta postel tady je přímo krásná, nic se tam nevejdu. Tady je ta postel, jenom její přední čelo s těma dveřma šoupacíma. Všechno je to vyřezávané. Ukážu vám detail. A je to ažurované, to znamená, že se krásně dá dýchat, protože je to průhledný. Takhle to ukážu ze strany, no to nejde. Tak, to jsou ty dveře té postele. A když půjdeme dál, tak uvidíme dílo Alfonse Muchy, protože on tam taky jezdil a měl tam spoustu kamarádů, jako Gauguina, Marolda a paní Sáru Bernardovou. Tak já to tak... Je to dílo Alfonse Muchy, kde maluje bretonky. Používá tyhle ty krásné živočišné dámy na reklamu sušenek, které se jmenují Le Fèvre Utile. Le Fèvre. To jsou takové sušenky, které se dělají do dneška. Jako wafle jsou to. Tam se to vymyslelo. Tady je taky nádherná na ty sušenky. A ta paní tam drží ty sušenky na tom tácu a je to přímo kalendář. A on používal portrét paní Bernardový. To je ta úžasná herečka, která měla vlastní divadlo v Paříži. A ona si koupila tady nějakou pevnost v té Bretani. A jezdila sem a pravděpodobně Mucha za ní i jezdil. A tady máme ten nádherný portrét Sáry Bernardový. A ona tam píše dole, že tyhle ty sušenky Le Fèvre jsou lepší než ty sušenky Lulu. A ty známe taky, oni jsou taky velmi známí, to jsou takový ty dětský sušenky, na kterých je politá čokoláda. Poslední obrázek Sáry Bernardové. Já vám udělám takový, tady to vidíte zblízka, jsou to litografie. Velmi pracné, nádherné litografie. Gofret vaní, takže tohle to jsou ty wafle vanilkový. Představuji vám ten nejkrásnější obraz od Paula Gauguina, který vlastní Česká republika a který je momentálně tady na výstavě, která se jmenuje podle tohoto obrazu. A znamená to: Dobrý den, pane Gauguine. Bonjour, monsieur le Gauguin. Namalhoval ho sám Gauguin v Bretani a daroval ho hostinskému toho té restaurace, myslím, že se to jmenuje Hotel de la Plage, nebo Restaurant de la Plage. Možná za to, že ho hostinský hostil, protože on byl dost bez peněz. A propracoval moc pěkně ten obraz. Já jsem viděla někde, že ten obraz byl jakoby vetknutý do dveří. Takže byl součástí dveří toho hostince. A on ho namaloval podle jiného obrazu, který se jmenoval Dobrý den, pane Courby, který namaloval sám pan Courby.
Gustav Kurby se jmenoval. A ten obraz viděli asi ti kluci v tom muzeu v Montpellier. A on teda namluvil podle toho tohleto setkání s panem Gauguinem. Tam na tom obraze Kurbetova je, že se setká pan Kurby se svým mecenášem. A tady se Gauguin setkává s ženou z Bretaně, takovou Bretaňkou krásnou. Český stát zakoupil tenhle ten obraz v roce 1937 jako příležitosti velké výstavy, která se odehrávala v Mánesu od jednoho francouzského sběratele a obchodníka. A to bylo v roce 1937 a od té doby ho máme, takže ho můžeme vidět a často se i půjčuje na výstavy. Protože jsem tenhle obraz viděla i ve Švýcarsku jednou a i v Paříži, takže on také putuje, protože je takový známý. A teď jsme teda v sále toho Gauguina a jeho kamarádu. No Gauguina tady máme jenom jednoho, ale máme tady Serizier, Paul Serizier, ten taky maloval ty bretaňský kraje a ty lidi a ty pasáky a ty pocestný. Tady překrásný Serizier, hodně ve stylu Gauguina a i taková až japonizující krajina, i když jsou to Bretaňci. Tady dám takový, vám ukážu trošku, jak tady ty ženy asi perou prádlo potoka. Tady nese vodu. Takže já půjdu kousek dál a ukážu vám ještě jiné. Tady je Bernard. Émile Bernard. Ten je hodně známý taky. Překrásný. Émile Bernard. Bretaňky. S těmi krásnými čepcemi. Mají krásné čepce. Tomu se říká la coiffe. La coiffe je jako coiffure, je jako účes. Tak je to čepec, účes. Tady je nádherný Paul Serizier. Musím jít dozadu takhle. Paul Serizier. Koukněte se na ten rytmus nádherný té kompozice. Vyvážení těch barev. A ukážu vám zase nějaký detail. Tady máme, nevím přesně, co se tady děje, ale jo, sbírají něco do pytlu. Tak, pokračovat. Teď jsme tady u Georges Lacombe. To neznám teda. Takové hodné dámičky. Robert Delaunay. Takové monumentální figura. Velkými nohami. Prostě oni jsou silní. Mají těžký život. Sbírá asi ty mořský řasy taky. S tím se hnojilo. Pokračuju. Gustave Loiseau. Takový surrealistický obrázek s krásnou atmosférou. Zimní atmosféra. Gustave Loiseau. To už je zase podzimní atmosféra. Té krajiny, která je větrná a často neohostinná. Tady vidíme vesnickou scénu, kdy mlátějí obilí ženy, doskové střechy, kamenné domy, všechno takové vyprahlé, suché, v dálce moře. Velmi větrno, velmi deštivo. Émile Bernard, takový hezká kresba. Émile Bernard. Zase Émile Bernard. Pasačka vepřů. Émile Bernard, sběračka jablek. Ukážu vám ten
ty očička tak daleko od sebe, to je zajímavé, to jsem si nikdy nevšimla. Tak. Je to dílo Alfonse Muchy, kde maluje bretonky. Používá tyhle ty krásné živočišné dámy na reklamu sušenek, které se jmenují Le Fèvre Utile, Le Fèvre. To jsou takové sušenky, které se dělají do dneška, jako wafle jsou to, tam se to vymyslelo. Tady je taky nádherná na ty sušenky a ta paní tam drží ty sušenky na tom tácu a je to přímo kalendář. A on používal portrét paní Bernardový, to je ta úžasná herečka, která měla vlastní divadlo v Paříži. A ona si koupila tady nějakou pevnost v té Bretani a jezdila sem a pravděpodobně Mucha za ní i jezdil. A tady máme ten nádherný portrét Sáry Bernardový a ona tam píše dole, že tyhle ty sušenky Le Fèvre jsou lepší než ty sušenky Lulu. A ty známe taky, oni jsou taky velmi známí, to jsou takový ty dětský sušenky, na kterých je politá čokoláda. Poslední obrázek Sáry Bernardové. Já vám udělám takový, tady to vidíte zblízka, jsou to litografie, velmi pracné, nádherná litografie. Gofret vaní, takže tohle to jsou ty wafle vanilkový. Představuji vám ten nejkrásnější obraz od Paula Gauguina, který vlastní Česká republika a který je momentálně tady na výstavě, která se jmenuje podle tohoto obrazu. A znamená to Dobrý den, pane Gauguine. Bonjour, monsieur le Gauguin. Namalhoval ho sám Gauguin v Bretani a daroval ho hostinskému toho té restaurace, myslím, že se to jmenuje Hotel de la Plage, nebo Restaurant de la Plage, možná za to, že ho hostinský hostil, protože on byl dost bez peněz a propracoval moc pěkně ten obraz. Já jsem viděla někde, že ten obraz byl jakoby vetknutý do dveří, takže byl součástí dveří toho hostince. A on ho namaloval podle jiného obrazu, který se jmenoval Dobrý den, pane Courby, který namaloval sám pan Courby, Gustave Courby se jmenoval. A ten obraz viděli asi ti kluci v tom muzeu Montpellier a on teda namoval podle tohleto setkání s panem Gauguinem. Tam na tom obraze Courbetova je, že se setká pan Courby se svým mecenášem. A tady se Gauguin setkává s ženou z Bretaně, takovou Bretaňkou krásnou. Český stát zakoupil tenhle ten obraz v roce 1937 jako příležitosti velké výstavy, která se odehrávala v Mánesu od jednoho francouzského sběratele a obchodníka. A to bylo v roce 1937 a od té doby ho máme, takže ho můžeme vidět a často se i půjčuje na výstavy. Protože jsem tenhle obraz viděla i ve Švýcarsku jedno a i v Paříži, takže on také putuje, protože je takový známý. A teď jsme teda v sále toho Gauguina a jeho kamarádu. No Gauguina tady máme jenom jednoho, ale máme tady Serruzier, Paul Serruzier, ten taky maloval ty bretaňský kraje a ty lidi a ty pasáky a ty pocestný. Tady překrásný Serruzier, hodně ve stylu Gauguina a i taková až japonizující krajina, i když jsou to Bretaňci. Tady dám takový, vám ukážu trošku, jak tady ty ženy asi perou prádlo.
potoka. Tady nese vodu. Takže já půjdu kousek dál a ukážu vám ještě jiné. Tady je Bernard. Emil Bernard. Ten je hodně známý taky. Překrásný. Emil Bernard. Bretaniky. S těmi krásnými čepcemi. Mají krásné čepce. Tomu se říká la coiffe. La coiffe je jako coiffure, je jako účes. Tak je to čepec, účes. Tady je nádherný Paul Serruzier. Musím jít dozadu takhle. Paul Serruzier. Koukněte se na ten rytmus nádherný té kompozice. Vyvážení těch barev. A ukážu vám zase nějaký detail. Tady máme, nevím přesně, co se tady děje, ale jo, sbírají něco do pytlu. Tak, pokračovat. Teď jsme tady u Georges Lacombe. To neznám teda. Takové hodné dámičky. Robert Delaney. Takové monumentální figura. Velkými nohami. Prostě oni jsou silní. Mají těžký život. Sbírá asi ty mořský řasy taky. S tím se hnojilo. Pokračuju. Gustave Loiseau. Takový surrealistický obrázek s krásnou atmosférou. Zimní atmosféra. Gustave Loiseau. To už je zase podzimní atmosféra. Té krajiny, která je větrná a často neohostinná. Tady vidíme vesnickou scénu, kdy mlátějí obilí ženy, duškový střechy, kamenné domy, všechno takové vyprahlé, suché, v dálce moře. Velmi větrno, velmi deštivo. Emil Bernard, takový hezká kresba. Emil Bernard. Zase Emil Bernard. Pasačka vepřů. Emil Bernard, sběračka jablek. Ukážu vám ten. Mají ty očička tak daleko od sebe, to je zajímavý, to jsem si nikdy nevšimla. Tak. Zde máme Paula Gauguina v negliže, jak hraje na muchovo harmonium. Mucha měl tady ateliér a pozval Gauguina, který neměl kde bejt. A tak se dobře baví. Tady mám Gauguina, jak pózuje, možná na nějaký obraz nebo něco vysvětluje. Tady máme ještě jednu vzácnou fotografii. Zde máme Paula Gauguina v negliže, jak hraje na muchovo harmonium. Mucha měl tady ateliér a pozval Gauguina, který neměl kde bejt. Tak se dobře baví. Tady mám Gauguina, jak pózuje, možná na nějaký obraz nebo něco vysvětluje. A tady máme ještě jednu vzácnou fotografii. Otakar Lebeda maloval to pobřeží francouzské v oblasti Concarneau. Velmi hezky, je to barevně velmi
nabitý, má to tu atmosféru, ukážu vám další. Tady překrásný. A to moře totiž je vyživující pro ty obyvatele tam, protože při každém odlivu vyběhly děti a sbírali slávky, ty mušle, slávky mořský. Prostě je to obživa pro to obyvatelstvo. A oni jedí všechny ty mořské potvůrky, ty mušle, ty šneky různé, ty krevety, ty raky. Překrásný obraz. Otakar lebeda. Otakar lebeda. Concarneau. Žil v roce 1877 až 1901. Concarneau. Takhle ne. To se nesmí. Co se nesmí? Projíždět. Tady máme rybářskou sednici spíš bohatších rybářů. Je tam žena, jak tam není elektřina, tak ona sedí na okně, aby tam něco šila nebo pletla. Mají tam síť na to, že jakmile je odliv, tak běžejí k moři a vybírají krevety, raky. Děti sbírají mušle. A ten stůl, to je takzvaný pitrin, tam se dávalo těsto na kynutí a pak se zadělávalo na chleba. Teda aspoň si to myslím, že je to ten pitrin, protože má tu hlubokou, ten hluboký prostor pod tou stolní deskou. No je to všecko tak trošku jako u nás ve stodole. To znamená, že to byly podmínky velmi tvrdý. Bretaňská krajina s pasačkou. Pana Brožíka Václava, který tam namaloval hodně, hodně obrazů v Bretani. Mně se líbí tenhle, protože má takovou až nadnášející atmosféru tím, jak je ta krajina taková chudá, taková jako pouštní téměř. A ta žena je tam nádherná. Žije. Jules Breton, Jules Breton. Zemřel v roce 1900. A tohle je krásná Bretanika. U pramene se to jmenuje. Ona je i u moře, že jo. Tam určitě je pramen, tam jak ty ženy jsou skloněné, tam nabírají vodu sladkou a nosí jí do vesnice. Václav Brožík, bretaňská husopaska, velmi realistický obraz s takovou nostalgií. Holčička má perfektní bretaňský dřeváky, které se tam vyráběly, jako všude jinde. A jenom jsem chtěla říct, že pan Čermák byl docela úspěšný na svou dobu, že i v salonech pařížských měl dobrou odezvu a že mu pomáhal jeho tchán, pan Sedlmayr, který byl zdatný obchodník pařížský z obrazy. Takže měl velkou podporu, aby mohl žít ze svého umění. Tak děkujeme taky tomu obchodníkovi, který mu pomáhal, protože on nám tady nechal nádherný historický dokumenty, jak se tenkrát žilo. Václav Brožík, husopaska. Bonjour, monsieur Gauguin. Bonjour, monsieur Gauguin. Malá výstava v
Kinského paláci v Praze. Paul Gauguin, dramata bretaňské krajiny. Paul Gauguin. Emil Bernard, zinkografie. Jmenuje se to zinkografie kolorovaná akvalerem. A tady jsou to tři ženy s krávou na poli. Tady jsou ty ženy sklízející seno. Zinkografie, kolorovaná akvarele. Emil Bernard to maloval v roce 1888. Tohle se jmenuje žebračky. Zinkografie, kolorovaná akvarele. Bretonky krmící prasata. Bretonky při sklizni. Bretonka se čpánem. Zase Bretonci v lodičce. Svatba v Bretani. Takže to byl Emil Bernard, který dělal tyhle ty krásné zinkografie v roce 1888 a 1889. Souboj pravěkých mužů. Rok 1903, olej na plátně. A víte od koho? Od Františka Kupky. To je hodně zajímavý obraz. Má ho Národní muzeum v Praze. A František Kupka žil, jenom si to připomeneme, mezi roky 1871 se narodil a 1957 zemřel. Takže tady máme František Kupka, souboj pravěkých mužů. František Kupka, vlna. Vypadá to, že to je malované někde v Bretanii, protože to tady je dokonce i na té výstavě čeští umělci v Bretanii. A namaloval jej v roce 1902. Ta žena je velmi krásná, já vám ji ukážu zblízka, ty kameny taky a ta voda. Je to rusovláska, která je téměř vodní živel s ohnivou hlavou. Takže vlna, František Kupka. František Kupka se nám ukáže ve všech tvářích. František Kupka, to je akvarel, skály v Bretani. Přímo v místě, které se jmenuje Trigastil. Vidíte tu škvíru s pohledem na moře. Tenhle obraz vlastní v jedné muzeum v Dobrušce. Ty mají štěstí. Namaloval ho Kupka v roce 1905. František Kupka, bretaňská chůva s pařížským dítětem. Předpokládá se, že tenhle obraz byl malovaný v Paříži, neboť Kupka žil blízko
Gare Montparnasse, to je to nádraží Montparnasse, odkud přijížděly vlaky s britaňskými lidmi a ženami, a on je tam viděl v těch krojích, a hodně britaňských žen dělalo chůvy v Paříži, neboť doma měli chudobu a tak mohli zapózovat i pro našeho Kubku. A je to velmi krásná skica. Zajímavé je, že ji koupil bratr Františka Gellnera. František Gellner byl super básník, který byl kamarád Františka Kubky. A ten bratr koupil tenhle ten obraz. I když mu připadal trochu nedokončený, tak si ho nechal a pečoval o něj. A dnes je v Národní galerii v Praze. A byl namalovaný v roce, teď si to tady přečtu, 1906. František Kubka. Tavík František Šimon. Ještě jednou, Tavík František Šimon. Pláž v Kukernu. Takže to je taková pláž u většího města britaňského a tam určitě jezdili Pařížané a jiní z okolí, kteří nebyli přímo Bretonci, protože jsou tady oblečení v krásných šatech a mají takové slunečníky a všechno, co potřebují k tomu, by se tady mohli slunit a nabrat jod a nabrat krásný vzdoušek. Vzadu vidíte všechny ty kabinky na to převlékání. Takže pláž v Concarneau, namalováno v roce 1910 zhruba, olej na plátně. Jan Zrzavý v Bretani. Kostel v Kamaretu. Roku 1927 Jan Zrzavý žil mezi rokem 1890 a 1977. Tak tam byl často v tom Kamaretu. Jo, to jsou známý takový ty vesnice, které jsou velmi chudý, úplně kamenný. Oster, jak říkáme ve francouzštině, je to úplně strohý, drsný. Tady taky. Strohá, drsná realita. Tady nejsou ani žádný živly, jenom klid. Až skoro takovej smrtelný. To říká teď Františka. Jan Zrzavý, le frère, frère et le frère. Britanské pobřeží. Přístav v Bretanii. Plumanec, 1930. Lodě v modrém soumraku, 1934. Île de Sein v Bretani. Je to vlastně ostrov. Je tam tolik kamenů, že je lidé takhle. Udělali z toho takové zítky. A ty zítky se točí a má to úžasné kouzlo.
A sám Vrzavý to miluje, protože to maluje všude. Prostě byl uchvácen tím kouzlem. Il de Sein. Píše se to S-E-I-N. Jako prsa. Nebo jako luno. Nebo jako svatý. Takový zvláštní ticho tam je. Zrzavý přitom myslí na Ovidiu metamorfózu. Určitě se tam nějakým způsobem přetvořil. My máme hráze proti vlnobytí. Tady máme maják. Jenom taková kresebná skica bretaňské atmosféry. Tady ten obraz se jmenuje Île de Bréa. To je ještě jiný ostrov, kam asi na, který navštívil a chvátal by to rychle namaloval. Je to jen tak malovaný prstama. Jsou to prsty? Asi jo. Vidíte to, jo? A nebo jenom takový kulatý štětec. A tady je to takhle jako rytý. Druhou stranou štětce. Ta barva, ještě jednou vám to ukážu. To pěkný. Tady si dáme další. Il de Sein. Takhle vám to přečteme si to tady. Jan Zrzavý, bretaňský přístav. A my je známe z našich čítanek, tyhle ty lodičky. Tady máme kostelík. A tady máme křížek. A Jan Zrzavý v roce 39 říká, že nepoznal lepší krajinu, která by odpovídala jeho vnitřnímu bytí, že on se v ní našel, že ona je jeho vnitřní bytí, že ji miluje. Je pravda, že nakonec z toho vystupuje takové zvláštní nostalgické ticho, které je velmi uzemněné v těch skalách a i v tom moři, které je klidné, žádná bouřka. Prostě klidná mysl pana Zrzavýho tady na obrazech s silným ukotvením. Loďky mají kotvy, jsou tam skály. Tohle se jmenuje krásné lodě. Nejrůznější skici. A je to paráda. Barevné křídy. Zase z toho ostrova Île de Sein.
takový falický skály tam trčejí jako menhiry. Určitě velice energetická, nabitá místa. Docela bych se tam ráda podívala. Šla podívat do toho, na ten ostrov Indusa. Příští destinace. Skalnatý přístav, úplně zjednodušený. Loď v kamaretu, kamary. Tempera na dřevě. Kamary. Tam jsem nikdy nebyla. Protisk. A tady máme černá křída papír. Le Frey. No, tak jsme tady byli s panem Zrzavým v Bretani s tou zvláštní atmosférou ukotvení a ticha, nostalgie, duchovní jistoty. Bretonka od Bernard Buffy. Krásné loďky, to má švih tohle, to mi líbí. Bernard Buffy. Malířka Toyen také navštívila Bretaň. A tady máme nějaké obrazy, které namalovala pod inspirací Bretaně. Tady máme všechny živly z roku 1950. Tu je jen L'Île du Sein. Tak to je ten ostrov, kde byl taky Zrzavý. A ten moc pěkný obraz. A tenhle obraz namalovala v roce 1950. A vlastní galerie Jiřího Švestky. L'Île du Sein. Tam opravdu musím jet. Voda samoty. Odstoupit. Byste to viděli. Voda samoty. A tady už je jen křížek, který tam taky byl. A jsou to balé tuše. Bez názvu. Věra Jičínská také navštívila Bretaň. Tohle to je Celestine, stará Bretonka z roku 1929. Máme tady ještě další. Celestine. Ještě jedna Bretonka, tak to je Věra Jičínská. Pak tady máme ještě obrázky od pana Zrzavého. Bretonka. Bretonka. Žena z Ouessant. Křída papír. 1948. Jan Zrzavý.